Uděláme si trochu výtah z online života, který se točí na anti-youtuberu. Úplně první věc, kterou já jsem predikoval a která tak nejspíš dopadne, Tadáš Veselý skončil v nemocnici. Vypadá to, že se předávkoval drogami a lidé se mu vysmívají. To je docela špatný. Nenáviděný Tadáš Veselý byl odvezený do nemocnice. Neznámý člověk ho natočil, jak se sví na nemocničním vozíku a je naprosto mimo. Většina lidí si myslí, že se veselí předávkoval. V minulosti se jeho závislost rozebírala ve velkém. Veselého čekají v blízké době dva zápasy, ale není jisté, zda vůbec nastoupí. Dámy a pánové, tohle je radost a chuťovka. Borec je totálně mimo. Sorry. Nedávno jsme slyšeli, jaký je Tadášek, Borec, v pohodě, týpek, klučík úplně na brnkačku. <sík> je to jak prasete. To je dobrý, tyjo. Já nevím, co si ten kluk o sobě myslí. Každopádně jedna věc je poměrně ujetá. Nic neumí, zatím nic nedokázal, mimo toho, že si vytetoval sériový odžívače na ruku, a je vysoce pravděpodobné, že v životě ani nic nedokáže. Pokud z něčeho bude fungovat, budou to tátovo prachy. Další trošičku spojitost taky s klešem, protože datel. Dámy a pánové, skončil a e který propagoval datel a fregamer. Oba dva, hej, nepochopíš, jak jim někdo tohleto spolkne, ještě líp nepochopíš, jak se může stát, že svý fanoušky, kteří jim věřej, dokážou takhle podrazit a takhle jim zapíchnout minimálně párátko dozad. Webové stránky nefungují, na Instagramu je nový profil. Bylo by docela dobrý, kdyby si někdo na takovýhle šašky, jako byl AI bet a podobně, došla a skončilo to i nějakýma zajímavýma pokutama. Youtuber Marek, Datel Valášek, tady vám chybí jedna uvozovka, ale to je v pohodě, a David Fregamer. Pražák je zajímavý, že po Fre Fregamerovi neštěkl ani pes, Víceméně od té doby, co se rozešel za Délou, bylo tam něco takového, nebo spíš Adela se rozešla s ním, čert ví, nikdo neví. Ale bylo tam pár jako štěknutíček, takových jako spíš knutí a dál nic ticho. Když si velmi aktivně propagovali pochybný sáskový servis a e -bet. Ano, Davidek si kvůli tomu koupil ojetou ovci. Vsadil něco a vyhrál ojetou ovci. Spíš si myslím, že za to video na tom shortu, dokud byl ještě aspoň maličko relevantní, tu ojetou ovci prostě dostal už dlouho o něm nebylo slyšet a zdá se, že už to ani nikoho nezajímá. Teď nevím, jestli ten AIBet nebo ten Fregamer. Webové stránky AIbet už nefungují, autoři projektu dokonce ostranili starý profil. Objevil se nový profil, který má ovšem nakoupené falešné sledující. GES a hrůza. si vůbec nic. Možná tak vaší blbost. Jelikož sázení bereme jako Největší možný nesmysl. Nemůžeš něco takového brát jako dlouhodobější investici. Díky tomu, že investuji, tak jsem za dva měsíce získal Moon a ta si získala mě. A jelikož se posouvám dál, tak koncem srpna už budou nové zuby. Stačilo by nesmažit a čistit si zoubky. Nebyl by potřeba kupovat nový. Tím pádem lidí a i betu věřím a možná bude i nové auto. To se nechte překvapit. Na tuty. Jasně, největší blbost. Sázky jsou vždycky udělané tak, aby ten, kdo sází, nevyhrál. A pokud vyhraje, aby bylo málo těch, co vyhrajou, a aby na tom viděla ten, kdo se kolem těch sázek motá, zařizuje je a managuje je. A ještě chvilku zůstaneme u účastníků kleše v tomhle případě. To bude Tadeáš Kuběnka po svém veselém zhroucení se rozjel na plný petardy, takže čert ví, jak moc to bylo zhroucený, jak moc to bylo nafilmovaný a chystá se válka influencerů. Kubienka se chystá potopit Čugrdeny a stáhne i Simonu Tvardek. Je docela smutný, že lidi, jako je tady až Kubienka, místo aby si vzali ponaučení ze svého nějakého zhroucení, mají potřebu to hroutit. Hroutit? <laughs> jasně, hroutit dál. Až se stane to, že se zesype ještě jednou a pak už se třeba z toho svého rezetu absolutně nevrátí. Tady až se vrátil z psychiatrické léčebny a začal okamžitě pálit do bývalé kamarádky Denisy Kouřilkové alias Sugar Denny. Někde jsem slyšel, že ji označil za Jabba Hata. Doufám, že jsem třeba aspoň malinko posloužil inspirací. Každopádně podle něj je vše, co o něm řekla jedna velká lež a plánuje o ní promluvit v novém podcastu, který chce představit v červnu. Zároveň si vzal na mušku další kamarádku z Lighthouse a influencerku Simonu Tvardek, která ho prý využívala. Běžný stav ve světě influencerů a ve světě influencingu. Jeden využívá druhýho, sám jsem se s tím už potkal. A potu, pokud tomu dotyčnému z tebe nic nekápne, tak o tebe ani neškrtne. Ale každopádně tady Tadáš, jsem trošičku doufal, že potom svým zhroucení se tak nějak dá dokupy a tady tomuhle toxickému světu se vyhne. Protože pokud někdo mohl za jeho zhroucení, byl to Tadáš sám. Svým toxickým jednáním, svým toxickým přístupem, svým dvojím metrem. Já jsem gay, já můžu všechno a vy jste plebejci, odpad, bílí heteráči, totálně vylízaní. Jo? Takový nějaký byl ta v přístup, nevypadá to, že by se to změnilo. Poučení zero nada. Jsem zvědavý, kam tohle to povede. Každopádně je fakt, že Sugar Danny se tak nějakým způsobem jako Tadáše zbavila. Napřed to bylo velmi vulgární vynucování respektu pro Tadáška, Hele, mějte respekt, buďte hodní. Víš, on má teďkom problémy, vykoupí, bla, bla, bla. Pezenti a plebejci a úplně jako všechno marný. Proč ne? Teď se Tadáš bude bránit, stojí mu to za to. Je fakt, že nebyt Tadáše. Podcast kontroverzní se nedostane nikam. A úplně poslední záležitost. Pravá tvář Sibiřana odhalená. Lidé opět spekulují nad tím, jak vypadá známý youtuber pod kuklou. Vím o pár lidech, kteří chodí ke mně na stream a bydlí kousek od Sibíka v Brně. Budeme ho expouzovat. Já bych ho docela rád expouznul, na druhé straně jsem si jistý, že mi to za to nestojí, mohl bych se na to vykašlat, i když by mi to asi přineslo velkou sledovanost, hodně views a hodně odběratelů. Není to forma, jakou bych ty odběratele a sledující chtěl získat. Jaká identita populárního reakčního youtubera Sibiřana? Jeho kariéra je specifická tím, že ho nikdo z jeho diváků neviděl bez kukly. Anaconda bez roláků, víš, ne? Kterou má na sobě v každém videu. Minulý rok se na sítích objevily fotky, na kterých měl být bez ní. Nyní se opět spekuluje, zda byla jeho tvář odhalena. Sibík byl pozván na oslavu narozenin, prý, a v tomto videu je prý na chvilečku vidět. My si to tady zoomneme. Protože jestli Sibířan vypadá tak, jak je tady teoreticky zabranej, tak ryb. E -de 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 -de. Jasně, jasně. Jedna strana, druhá strana, počkej, počkej. Tohle by měl být Sibířan, tady tenhle ten výhrys. To je celý záběr. Tam dál nic není. Jestli by si Sibiřan měl vypadat takhle, tak je mi ho možná i trochu líto a už chápu, proč se schovává za kuklou. Paparapa, paparapa, pa, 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 pa. čertví. Knírek by tomu asi trošičku odpovídal, ten zbytek. Pst. No, bylo by mi ho možná trošku líto. Každopádně, Sibiřan enormně posiluje jenom bicepsy, nevím, jestli je to úplně dobře a co jsem si všiml, tak si běžám ve stejnou dobu, kdy my jsme byli s mojí manželkou ve Florencii, tak tam byl i on, tak jsem se zasek, protože hodně měst, ve kterých jsme byli v poslední době, Florencie, Firenze, možná jsem se s ním dokonce potkal, všechno je možný. Rozhodně si myslím, že by stálo za to, kdyby se si odha odhalil v obhájil a šel do kleše. To by byla hrozná sranda. Dobře, tak OK, ale tak měří tam každý ne, tak co by tam neměřil si A nebo fight v kukle? Jenom taková ta challenge o tom kdo mu dokáže tu kuklu sundat? Ty jo, na tom by se dalo vyrežovat, cíbo, tady máš docela zajímavou pobytku k tomu, jak totálně extrémně vyrežovat na tom, že by se mohl expouznout, ale zároveň s tím nemusel. Okej, ho, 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 ho. ok, to je všechno. Naskákalo to na mě z anti-youtubera, takhle docela rychle za sebou. Já jsem přemýšlel, jestli to budu točit každý zvlášť, nebo takhle z dohromady. Dejte mi vědět, jak se vám takovýhle formát líbí. Jestli se vám líbí takzvaně žurnalistický godwin s jiným vyjadřováním, s, s jinou intonací, s jiným stylem mluvy, a nebo jestli chcete zůstat tam, kde jsme byli doteď. Mějte se krásně. Na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch po kecaci, včetněte mi kofi. Já se vám nikde schovávat nebudu. Vždy a všude dostupný. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.